pod tlakem světových událostí přistoupit na odevzdání některých krajů našeho státu sousední říši. Hlubokému smutku nad okleštěným dědictvím našich předků připojuje se i armáda. Jestliže my vojáci jsme byli záštitou a chloubou národa až dosud, musíme jít jistat i dále i v těžkých chvílích, které není prožíváno. Západní Evropa, v tom i náš spojenec, žádají od nás kategoricky tuto oběť, aby tím byla odvrácena světová válka. Pravý voják musí dovést snášet i neúspěch. I v tom se může projevovat velké a opravdové neměstí. Naše armáda nebyla poražena a zachovala se své dobré jméno v plné míře. Musí je zachovat pro budoucí dobu. Rozhodnutí prezidenta Beneše a Dánské republiky bylo pro problémy vojáky nepochopitelné a mnozí si to považovali za zradu nejen národa, ale za zradu jejich vlastní ideál, za které byly podobány už mnoho let své dějiny.